Stojíme před zdejší sklářskou školou a já bych vás velmi ráda pozvala do Železného Brodu na akci Skleněné městečko. Tento již 7. ročník vás pozve hned na několik míst, důležitých míst, která jsou propojená výletním vláčkem. Můžete ho využít, ale samozřejmě ho využít nemusíte, to necháme na vás. Nicméně máme několik míst, která bereme jako stěžejní. Je to malé náměstí, kde se prezentují zdejší sklářské firmy a probíhá zde kulturní program. Dále projedete Husovou ulicí, dostanete se na hlavní náměstí, které je věnováno hlavně dětem, jsou tam tvůrčí dílny, z Jelení hory dokonce přijeli v uvozovkách jelení dílny. A dále se dostanete ke sklářské škole, kde se právě nacházíme. V 9 hodin zde proběhlo slavnostní otevření Skleněného městečka. Pokračovat můžete na Poříčí, tam vás čeká galerijní prostor s názvem Prostor pro sklo. Je to soukromá galerie Libenský Brichtová, která je otevřená jenom u zvláštních příležitostí. Dostanete se do Sklářského muzea na Poříčí, což je soukromé muzeum firmy Detesk. A nachází se tam i druhá část výstavy 70 let stavené skleněné plastiky v Železném Brodě. Přijměte pozvání, počasí se zatím drží, doufám, že nám vydrží až do konce. Stojí to skutečně za to a všechno, co je připraveno pro vás návštěvníky, se nedá stihnout během jednoho dne, tak na viděnou i v neděli.